Srdečně vás zdravíme tady ve vysílání na Inovaci republiky, jak už je novou tradicí, tak putujeme po regionech naší krásné země, české, moravské, i sleské. a kolikrát zajedeme i na Slovensko, ale v tuhle chvíli jsme v Brně a já jsem moc rád, že se opět k rozhovoru setkám s panem Zdenkem Koudelkou. Dobrý den. Dobrý den. My jsme udělali několik rozhovorů, které se týkají zejména té doby covidové a teď bych si teda dovolil něco, co jsme slíbili v jednom z těch předchozích rozhovorů, tak tak činíme a to je vlastně téma českých korunovačních klenotů. A, tak možná to otázkou, jak jste se k tomu tématu dostal, že a, no to nebudeme prozrazovat, to je jedna z dalších otázek. Vždycky jsem se zajímal o historii a jedna z prvních cest po roce 89, když se otevřely hranice, tak mě zavedla do Vídně, a byl jsem tam v Oburku, to má v Císařském hradě Vídeňském, kde je také klenotnice. V té klenotnici mají vystaveny poklady Habsburků, je tam mimo jiné i koruna svaté říše římské, jsou tam další významné klenoty. A já jsem byl tehdy překvapen, že jsem tam našel i žezlo a jablko království českého. Rakouský stát uznává, že je to součást našich korunovačních klenotů. A dost mě to překvapilo, na druhé straně, ale vlastně to potvrdilo to, co jsme tady věděli, že v Praze máme sice korunu Karla IV., ale žezlo a jablko není to původní z doby Karla IV., ale že, že, je to, že, jsou to klenoty, které nechá zhotovit ve renesanční době císař Ferdinand I tehdy pouze pro svoji osobní potřebu jako soukromé klenoty. Nebyly součástí státního symbolu, protože já korunovační jako klenoty považuji za jeden ze státních symbolů. A teprve během času došlo k určité záměně. No ale nikdy jsme se nedozvěděli u nás do té doby, kde vlastně jsou ty původní klenoty. Já si pamatuju, že jedna učitelka dějepisu nám říkala, že, že se v průběhu doby ztratili. Na druhé straně ztratit korunovační klenoty, to je takové něco výjimečného, že by o tom aspoň byly nějaké písemné záznamy. Kdyby je někdo ukradl, nebo někdo v bitvě, se jich zmocnil a pak je třeba zničil. Většinou Švédi, že jo, haldy pokladů odváželi. Určitě by se o tom psalo. A o tomto žádné písemné záznamy nejsou. Nejsou o jejich zničení, o jejich ztrátě nic. A tak se to vlastně všechno propojilo. A já jsem si v těch 90. letech uvědomil, že ty původní klenoty, to původní žezlo a jablko gotické, vyrobené v době Karla IV., které bylo součástí té původní gotické koruny Karla IV., tak je dodnes uloženo ve Vídni, a potom z toho plyne. Další závěr, proč není uloženo u nás? Nevím, jestli jste to správně pochopili. <laughs> Já to chci teďka zdůraznit, protože jsou dost často takové ty slavnostní události nebo billboardy podél rychlostních silnic a dálnic, že jsou vystaveny české korunovační klenoty. Ale ono to teda znamená, že to Jabko a že zlo. Není původní originál. Není to původní originál, je to až vlastně ze 16. století. Klenot vyrobený na zakázku Ferdinanda I., který se používal pouze pro jeho soukromé účely a potom jako soukromý klenot byly děděny v dynastii Habsburku. A v blíže neupřesněné době, kterou já sám typuji do doby Leopolda I., došlo k tomu, že byly zaměněny ty původní klenoty, že a jablko, kotické, Karla IV., tak byly zaměněny s těmito renesančními. Je to asi z několika důvodů. Došlo k tomu zřejmě do Bělého podla prvního, protože když byla korunovace Leopolda I., to bylo 1656, a potom další korunovace Karla VI., byla až v roce 1723. Takže uplynulo více, mnoho let, prostě okolo 80 let uplynulo, a v podstatě ti, kteří byli přítomni té korunovaci v roce 1723, si nepamatovali z osobního setkání, nebyli tehdy ještě většinou na světě, jaké byly použity klenoty v roce 1656. Dále k tomu přispělo zřejmě to, že za Lopolda I byla, byla Vídeň ohrožena Turky. A to turecké nebezpečí vedlo k tomu, že se klenoty evakuovaly opakovaně mimo Vídeň. A je logické, že když je válečné ohrožení, že se příliš na pořádek nedbá, takže jednak byly odvezeny napřed mimový Vídeň, potom byly zase vezeny zpátky do Vídně a je možné, že neúmyslně došlo k tomu, že při, té, při těch transportech, kde byly i řížské klenoty, i české korumační klenoty, i ty soukromé klenoty, které používali Jabsburgové, tak došlo k určité záměně. To by bylo neúmyslné. A pak je také možné, že v tom. V roce 1723, když se chystala korunovace Karla VI, tak, tak prostě ty gotické klenoty jsou trošku takové strozdější, nejsou tak zdobné jako renesanční. Takže možná, že došlo k té výměně záměrně, protože se více líbily ty renesanční. No. Nikdo moc neskoumal ty historické reálie, více se byly ty renesanční. nikdo nic proti tomu nenamítal, protože, protože, jak říkám, tu před, tu, před tím tu koronovací si nikdo reálně nepamatoval, takže je několik důvodů a možností a motivů, jak mohlo dojít k této záměně. Je jisté, že v roce 1723 již Karel VI a všichni jeho nástupci, Marie Terézie, naposledy tedy Ferdinand V, Habsburský poslední korunovaný český král, tak už používali k té gotické koruně toto renesanční žezlo jablko. Je jisté, že určitě používal to gotické žezlo a jablko ještě král Matyáš při své korunovaci, protože je tak vyobrazen, je s nimi vyobrazen na portrétech. Svých korunovačních. A potom máme nějaké mezidoby, kdy mohlo dojít k této záměně. Vzhledem k tomu, že ty následné korunovace byly ještě vlastně do ohrožení právě za 30-leté války, tak byly, byly z korunovačních klenotů, které byly uskladněny v Čechách, zatímco ty soukromé habsburské byly uskladněny ve Vídni, tak se domnívám, že tam nemohlo k té záměně dojít že k té záměně mohlo dojít a nejspíše až za toho tureckého nebezpečí tehdy, když v rámci 30 leté války a potom až vlastně do, do konce 18. století byly ty klenoty jak české, tak i řížské, tak i tedy ty soukromé šperky Habsburku uskladěny ve Vídni pohromadě. Vy jste o tom, jak jsem tady ukazoval, napsal celou publikaci, kde, kde je to celé přiblíženo, ten příběh, ale jak to, že se o tom tak nemluví? Nebo aspoň já jsem za ty měsíce, co jsem od vás dostal vlastně dárek, tady tu publikaci, tak jsem o tom mluvil s desítkama lidí, tak na mě všichni koukají pomalu jak na cvoka, když to řeknu lidově. No, než se otevřely hranice, tak v zásadě ani naši kunzistorici nemohli volně cestovat. Možná, že měl někdo povědomí o této věci, ale rozhodně o tom nepublikoval. Takže i ještě před, v době minulého režimu, když byla obrovská, obrovská výstava historická na Pražském hradě v roce 1978, jmenovala se Doba Karla IV., v dějinách národu Československa, tam byly vystaveny korunovační klenoty, samozřejmě s, tou, s tím renesančním jablkem a žezlem, tak, tak o tom, že existují ty původní originální, tak nebylo, nebylo na té výstavě ani v rámci publikace, která, která byla vydána při příležitosti této výstavy, tak nebylo ani slovo. A ty první zmínky se objevují u nás, v naší literatuře, až, až tedy ke konci 90. let, spíše na začátku, na začátku nového tisíciletí, ale do obecného podvědomí to neproniklo. Vlastně ten, kdo nejel do Vítně a kdo si nepřečetl ten popísek na příslušné vitrině, že opravdu Vídeňáci nebo Rakušáné mají, mají naše originální korunovační klenotu, no tak prostě žil s tím, že máme pouze jedno, jedno, žezlo a jedno jablko, to je na Pražském radě a žádné jiné není. Není to pravda všechno. Není to pravda, slyšíte to? Tak možná už tohle stojí za to přerušit video, vygooglovat si věci nebo zajet do Vídně a ověřit si tyhle informace a rozhodně podobné souvislosti diskutovat. Ale vy jste udělali jednu obrovskou práci, protože jste advokát, rozumíte ústavnímu právu a začal jste připravovat vlastně dokumenty směřující k tomu požádat o vrácení těch originálů. Tak co vás tomu přimělo nebo co byl tím impulzem, tak já půjdu dál a požádáme si o to zpátky. V dnešní době je určitý trend v rámci uměleckých sbírek, uměleckých předmětů, že se mají navracet do země původu. Spousta rozvojových zemí, z kterých jejich bývalé kolonální mocnosti odvezly různé historické předměty a mají je teď vystaveny v Paříži, v Londýně nebo v Itálii, někde. Tak žádá o vrácení. A je pravda, že některé věci se vracely. Například Itálie navrátila Etiopii významný e, Haberský e, obelisk. Na druhé straně ne všechny tyto snahy jsou úspěšné, protože ta muzea se je brání vydat. Jo? Ty, jsou to pro ně významné, významné předměty. Ovšem, říkám si, když si o vrácení říkají rozvojové země mnohem třeba z menší historii, než jsme my, proč nemáme i my mít možnost si říct si o vrácení těchto, těchto předmětů. Konec konců i podrob, podobně velké Maďarsko dosáhlo toho, že e, jim američané vrátili jejich koronační klenoty, kterých se zmocnili za druhé světové války. No, to, to se, zbíry... se zmocnili hodně věcí, to jsem chtěl říct, jako jednak Němci, jednak američani ty a další země. Desítky let uloženy e, amerických depozitářích, střežených samozřejmě, a dokonce ještě před rokem 89 a všem američané uznali, že to musí vrátit, že jim to nepřísluší, nepatří a ještě před rokem 89 to vrátili. Takže když Maďaři mohli dosáhnout vrácení svých korunovačních klenotů eh, od Spojených států amerických v době, kdy tam vládl komunistický režim, proč my bychom nemohli dosáhnout vrácení těchto klenotů od Rakouska? Navíc na naší straně i právo, protože korunovační klenoty, ty původní kotické, se do Vídně dostaly proto nikoli, že by je Rakousko koupilo nebo Habsburgové koupili, ale protože Habsburgové byli jejich legitimními držiteli, nikoli ovšem vlastníky, protože byli panovníky, byli českými krály. Tím, že ovšem přestali být českými krály, tak zanikl důvod, aby tyto klenoty byly nadále uloženy ve Vídni. Oni byli vyrobeny jako státní symbolika. I císař Karel IV. Vlastně řekl, že pat, koruna patří svatému Václavu, čímž je vyjádřit to, že vlastně klenoty nejsou vlastnictvím konkrétního panovníka, který zrovna panuje, ani vlastnictvím nějaké dynastie, ale tím, že je dal do ochrany zemského patrona, tak v podstatě řekl, to je zemský majetek. A tak tomu také vždycky bylo přistupováno. A Habsburci nikdy nevydali žádný právní akt, který by převáděli vlastnictví klenotů, ať už koruny, nebo toho gotického žezla a gotického originálního původního jablka z té země české nebo království českého na sebe nebo na rakouský stát. To, to ani to ani nemohli. Ale i kdyby, kdyby jsme řekli, že by to byl třeba nějaký vadný právní akt, oni se o to ani nikdy nepokusili. Prostě oni fakticky v době 30-leté války nechali převést koronační klenoty do Vídně, což bylo logické, protože následně se například Praha stala ohroženým městem. Švédové dobili malou stranu a. A Hradčany, takže je logické, že v rámci nějaké prevence před, podobnými, před podobným ohrožením Habsburgové ty klenoty odvezly do Vídně a soustředili je ve své klenotnici. Potom, byly, potom byly, byla koruna navrácena v době panování Leopolda II., tak byla navrácena před jeho korunovací do Prahy, ovšem už s tím renesančním žezlem a jablkem. To původní gotické zůstalo, zůstalo ve Vídni. Nicméně i přesto, že bylo nadále uloženo ve Vídni, tak nepřestalo být majetkem, majetkem království Českého. Pak zanikla rakousko uherská monarchie, stali jsme se republikou a v rámci versajského systému a seržermenské dohody o mírové smlouvy s Rakouskem bylo stanoveno, že nám Rakušané mohu, musí vrátit, vrátit tyto historické předměty, které souvisí s dějinami Čech, Moravy a Sleska, že jsou povinni nám je vrátit. A byla stanovena i 20-letá ochrana lhůta. Která řekla, že do té doby, po dobu těch 20 let, Rakousko s, nimi, s těmi různými předměty, které by mohly být předmětem vrácení, tak nesmí nějak disponovat. Nicméně i po této lhůtě nezaniklo to právo na vrácení, jenom už s nimi Rakousko může případně nějak disponovat. Ale ono nezměnilo, nikomu je nedarovalo, nezměnilo nezměnilo jejich, jejich vlastnictví. Pořád jsou uloženy, uloženy v klenotnici Hofburku, jako byly i za Habsburku. Nicméně my jsme, a to je asi na, naše největší chyba, my jsme o vrácení těch klenotů nepožádali. My jsme žádali o různé další věci, které z hlediska významnosti vůči klenotům mohou být vnímány jako méně důležité, ale my jsme o ně nepožádali právě z toho důvodu, že v podstatě na našem území o jejich existenci nikdo po roce 1918 nevěděl. I ti, kteří se zabývali historií, si mysleli, že to renesanční jablko a žezlo je jediné, které je, že žádné další v rámci souboru korunovačních klenotů Českého království nejsou. A když jsme o tom nevěděli, tak jsme o to nepožádali. Ovšem teď, když o tom, o tom víme, tak bychom měli požádat. A trošku mě zamrzelo, že... Náš stát o to nepožádal v době, kdy to ví. Vytvořila se určitá iniciativa tehdy pod vedením moravského senátora Ivo Valenty, který napsal, soubrátil na instituce písemně jak na ministerstvo zahraničí, tak, tak na ministerstvo kultury, tak, tak jsou na... Vlastně všechny originály těch dopisů, že? Ano, tak na prezidentskou kancelář. A zrovna jsem to na tom odevřel. A bohužel došlo k tomu, že že s výjimkou ministerstva kultury, které zareagoval pozitivně, které říkalo, ano, určitě jsou to významné skvosty uh, z hlediska naší historie a naší kultury, měly by být vráceny, ale poznamenalo, že to vlastně není jeho působnost, že by tady mělo být především činné, s čímž souhlasí ministerstvo zahraničních věcí, um, případně ministerstvo financí, protože to je i otázka státního majetku, to není jenom umělecká záležitost, hmm. to je otázka i majetková. Celá vláda i prezident a, měli jsme a, ho a, Tedy ty, hlavně tato dvě ministerstva. No ministerstvo zahraničí za tehdejšího ministra Petříčka se k tomu postavilo lejdácky. V podstatě to odbylo tím, že se má udělat nějaká konference a, a potom se možná uvidí. Prostě tehdejší minister to hrubě odbil. No ale bohužel i Tehdejší prezident Miloš Zeman v zásadě o to neprojevil nějak velký zájem, o tuto otázku, takže ta iniciativa nepřinesla zatím plody. A já škoda. doufám, že nenom táto kniha, ale třeba si ten náš po, pořád povede k tomu, že se zaprvé stane ta otázka eh, existence těchto klenotů, těch původních eh, korunovačních klenotů Žezla a známější našem, mezi našimi lidmi. A za druhé, že to povede také k tomu, že se i mezi politiky a státními představiteli prostě někdo najde, kdo řekne tak kurňa, když to mohli udělat Maďaři, když to mohla udělat Etiopie, když o to žárají další další státy a bojují o své národní poklady, tak bychom to mohli zkusit alespoň my, protože když my o to nepožádáme, tak proč by nám to Rakušáci vrátili, vráceli? Já samozřejmě nevím, jestli nám to budou chtít vrátit a jestli se neobjeví nějaké argumenty, proč by nám to vrátit neměli. Ale když o to nepožádáme, tak i vlastně ani nedonutíme k tomu, aby nějaké argumenty, nějakou nepostali. odpověď vůči nám, vůči nám napsali. No a velice mě potěšilo, že přece jenom, když ty originály jsou ve Vídni, že v rámci výstavy, která občas je na našem území, putovní výstavy e, konovační klenoty Království Českého, kde jsou samozřejmě prezentovány kopie, tak e, významný český zlatník Jiří Urban tak zhotovil kopie těchto klenotů. Mm -hmm. Takže kopie těchto klenotů můžou naši, mm, lidé, naši lidé vidět i na našem území. No, to jste mi jenom připomněl tu kopii. Tak jsme narazili na Jablonecku, na firmu, která dělala kopii těch britských klenotů, jo? nebo nějaké té koruny tam, ale to teď nechci se do toho zamotat, protože jsme dobluveni, že k tomu taky uděláme video, tak možná i tam potom <laughs> přiblížíme tenhle příběh. Ale vy jste zmínil, že pokládáte korunovační klenoty Království Českého za symbol vlastně naší státnosti tak já možná dám tu otázku hodně z nadhledu, že když vidím, a hodně dlou, dlouhodobě se zajímám právě o státní symboly, jak to máme rozpadlé na všechny strany a každé ministerstvo má svoje logo. Mm -hmm. To jsem nenašel žádný jiný stát na světě zatím. Jak se rozprodali svatováclavské mince za běžný kilogram zlata. Jo, to pokládám skoro i za trestný čin. Jak máme jenom 50% tady originálu korunovat? Jak ta energie potom toho národa a sebevědomí, jak vy na to pohlížíte na českou státnost v tomhle kontextu? No, možná to právě dokazuje ten nezájem politiků, kteří nechtějí ani požádat. Protože konec konců, co by se jim stalo, kdyby třeba z Rakousa jim řekli, já, my vám nic nedáme? Minimálně by ti naši politici projevili snahu a mělo by to cenu jenom jenom toho papíru a vlastně té známky, kterou, kterou, k, co by stála ta pošta na nějakou příslušnou rakouskou instituci. Takže je to hrozné ve srovnání s některými jinými státy, je to hrozné, že se, že se prostě o naše státní symboly a korunovační klenoty k ním počítám, byť nejsou oficiálně vyjmenovaný v zákoně o státních symbolech, že se k ním takto stavíme. Když to srovnáme s Maďarskem, Maďarsko je také republikou jako my, ale v Maďarsku korunovační klenoty umístili, umístili do parlamentu, no, aby zdůraznili, právě tu nejenom jejich uměleckou a kulturní cenu, ale i tu hodnotu státotvornou, tak je umístili do parlamentu, mají je trvalé přístupné. Měsíce máme umístěné na Pražském hradě, ale máme je dokonce ve státním znaku, protože český lev má na hlavě korunu. Ono se to nebere, ta koruna, pouze jako symbol monarchie. To bylo dříve, ale bere se to právě i jako symbol státnosti. A bohužel, bohužel, přestože teda ji máme tedy i e, ve státním znaku, přestože po koruně se jmenuje naše měna, tak, e, tak, to, že nejsme schopni požádat o to, aby to, co nám patří a historicky vzniklo jako e, součást těch státních klenotů v, původním, v původní zakázce Karla, Karla IV., tak to, že prostě se nesnažíme, abychom je získali, tak to je tristní. Navíc právě Pan Jiří Urbán publikoval teorii, když zotoval ty klenoty, takže on zotoval i další, další kopie významných předmětů, například monstrance ze Sedlce, což je klášter u Kutné hory, kde je autorství Petra Parléře. A on právě z podobnosti toho žezla a některých věcí na té monstranci dovozuje, že autorem těch klenotů byl zřejmě Petr Parler. Což je i svým způsobem logické, protože vyrobit nové klenoty, to byla z hlediska císaře Karla IV. jedna z nejvýznamnějších uměleckých zakázek. A samozřejmě je potom logické, že se obrátil na nejvýznamnějšího Umělce, sochaře, architekta, stavitele, který, který, který v té době na jeho dvoře působil. Takže i, i tímto je to ještě propojeno, protože Petr byl potom jeden z významných architektů Svatovické katedrály, což je korunovační místo našich českých králů. Takže všechno je to propojeno a všechno to vede k tomu, že je vlastně ostudné, že se nesnažíme ty klenoty získat. Neskutečný. Neskutečný. Věřím, že i divákům, někteřím, kteří to teďka slyší poprvé, tak se jim to vůbec nechce věřit. Takže tady je všechno, jak se říká moderně, dneska evidence-based, tak tady je ten příběh historický, právní a vlastně i, i důkazní. Dneska věřím, že jsou tam očištěny ty dopisy uh, ta, s tou výzvou. Ta byla vlastně v roce 2018, to bylo zrovna 100 let od uh, těch novodobých dějin, uh, vzniku Československa schodu okolností. Dobrá, zhoda okolností. No, no, no. Ale já se možná zeptám, nebo takhle řeknu, ještě, že máme moraváky, mi teď jde hlavou, protože jsme tady točili v Brně s panem Zdeňkem Kubíkem, heraldikem, vexologem, mm -hmm. o vlastně těch státních symbolice a o tom, jak jsou naprosto porušovány a vohýbány zákony týkající se státních symbolů, jak nejsou dodržovány, ať už ty sportovní oblasti. Takže to, tu sérii povídání s panem Zdenkem Kubíkem najdete tady v rámci vysílání. Ale možná dám ten dotaz si na vás, před námi je heraldický znak vlastně Moravy. Jak vy koukáte na to, že dnešní společnost je bohužel, a je mi to nesmírně líto, neskutečně polarizovaná v desítkách tématů, možná i ty další naše rozhovory, které jsme vedli, tak taková ta skrytá i otevřená cenzura, ať už na sociálních sítích, nebo ta aut, autocenzura jednotlivců. No proč o tom hovořím? Protože já pokládám, že ty symboly by měly sjednocovat daný národ. Jak je váš názor na práci se symboly a jednotu? Stoprocentně souhlasím s tím, že když ministerstva a jiné státní úřady používají pro, své, pro svou prezentaci různá loga, nikoli v to, co by měli užívat, to znamená státní, vlaj, státní znak, případně státní, státní vlajku, tak je to chyba, která navíc stojí peníze. Protože Schyba. za každé to logo se něco platí a to je možná důvod, proč si to ty úřady vytvořili, aby mohli vytvořit nějakou veřejnou zakázku, ale státní symboly může užívat stát zcela zdarma, Vytvořili je v podstatě dějiny, protože nemáme žádné novotvary. Náš státní zvlnák vychází ze znaků zemských Čech, Moravy a Slezska, které tady existovaly staletí. A, a je tedy s podivem, proč se od historie odvracíme k něčemu, co je nové a přitom ještě dražší a ještě horší výtvarně. Pitomé. pitomé. protože potom, když jako si vemu, že úředník jednoho, druhého a třetího rezortu České republiky, kam přijede na jednání a každý vydá jinou vizitku, no tak to, to, je směšný, že jo. Tam pak se nedivím, že funguje jaký ten meziresortismus a, a, podobně. Pan poslanec Radek Ondráček s, s další se skupinou poslanců, která zahrnuje asi 80 členů poslanské sněmovny, tak navrhl zákon o zemských symbolech, který chce obnovit i užívání těch původních zemských symbolů Čech, Moravy a Slezska. Takže vidět, že zase na druhou stranu nemůžeme to vidět jenom černě. Jsou tady lidé, jsou tady skupiny osob, které si uvědomují historii a symboliku této země, podporují tím naši státnost. Takže já doufám, že třeba i ten zákon o státních symbolech přijat bude a že se zamyslí i různé sportovní svazy, když dělají dresy pro reprezentanty a samozřejmě i státní orgány, že nejpřirozenějším symbolem je buď státní znak, nebo státní vlajka. A vše ostatní jsou novotvary, které možná vydrží jednu, dvě, tři, čtyři, pět sezon, ale pak je zase někdo změní a ať a tím se vlastně nedokáže vytvořit vztah mezi, mezi tím symbolem a občany, protože aby lidé něco brali za to, že to skutečně má symbolizovat tu pospolitost v tom státě, tak to musí být užíváno dlouhodobě a nesmí se to měnit. Musí to být užíváno jednotně a dlouhodobě, což právě tato loga žádná nesplňuje. Děkuji moc, že tohle to připomínáte. A i ten zákon, který je teďka aktuální, tak jsme rozebírali s panem Zdenkem Kubíkem, ale bohužel tam říká, že to neřeší právě to hlavní, a to je ten rozpad státní identity toho, že všichni, ať už sportovní svazy, jak tady zmiňujete, úřady, instituce, podružené instituce, tak si každý dělá de facto, co chce. Mimo jiné, ještě pro zajímavost, národní barvy byly srovnané až teprve v roce 2018, jo? takže aby byla správný odstín červené, modré, což mi připadá taky důležité. Jiné státy už to mají dávno v pořádku. Já to vnímám tak, že když stát vydává určité peníze, například pro sportovní svazy, tak jako podmínku dotace by si mohl dát klidně, nemusí to nařizovat nějakým zákonem, stačí to vlastně nařizovat smluvně nebo domluvící smluvně. Chcete-li státní peníze, tak musíte použít pro reprezentaci státní znak. Konec konců, takto to v podstatě má nastavená Evropská unie. Přičem Česká republika si v rámci Lisabonské smlouvy dala výjimku, že neuznává symboliku Evropské unie, byť se tady běžně používá, používá modrý, modrá vlajka s hvězdami, takže ji neuznává oficiálně jako symboliku Evropské unie. Tak přesto tak, tak, si různé evropské orgány vynucují užívání tento symboliky u nás tím, že na to váží poskytnutí dotace. Chcete-li dotaci, musíte tam dát na tu příslušnou stavbu nebo nějakou konferenci, musí tam být někde umístěna cedule, že to zaplatila Evropská unie, že tam bude ta vlaječka a tak dále. Takže, takže když to může dělat Evropská unie, proč bychom to nemohli dělat my s nadším oficiálně uzákoněným státním znakem? Poslední otázku si přeci jenom ještě dovolím, a toto vlastenec je vůbec jako vztah k naší státnosti, našem předkům. jsme teďka pár dní zpátky točili v parku Budoucnost, kde jsme připomínali pár textů Karla Havlíčka-Borovského. Tak mám pocit, že to není moderní. Už vůbec není moderní přirovnávat se třeba k Maďarsko, jak se tady zmiňoval, Ale jak vy pohlížíte na to téma právě státnosti a vztahu k vlastenectví? Vlastenec, jako takové. Tak napřed zareaguji na to, co jste řekl. Kdyby u mě někdo řekl, že jsem moderní, tak mě urazí. Já a priori nechci být moderní. A o tom vlastenectví, já jsem zastáncem, cítím se jako Moravám, jsem zastáncem historické identity Čech, Moravy a Slezska. A vnímám to, že vlastně trvale naše země ať už byli součástí různých soustátí, včetně toho rakouského, habsburského, tak si právě tou zemskou identitou uchovali alespoň nějaké zbytky té identity a když k tomu byla historická příležitost, tak se zase schopili, že na základě té historické zemské identity obnovili, obnovili státnost a že právě naše státnost má toto respektovat. Zaprvé tedy Trošku bych řekl tu jednotu v rozdílnosti, to znamená jednotu v tom, že jsme jeden stát, a rozdílnost v tom, že jsme tvořeni třemi historickými zeměmi, a že to ten jeden stát nějak neohrožuje, když si přizná svoje vlastní dějiny a ty dějiny respektuje. Děkuji moc za to, děkuji moc za vaši práci, děkuji za tenhle rozhovor, díky. Děkuju. A velká prosba na vás, na občany, ať jste. Z jakéhokoliv kraje, z jakékoliv historické země, ale taky na krajany, kteří na nás koukají. Vím, že koukáte, tak budeme rádi, když si tohle téma prostudujete když o něm popřemýšlíme společně, když ho budeme svobodně diskutovat, protože, a to teď řeknu lidovi, jestli je bordel v těchto věcech a vizuální identitě státu, no tak je jasný, že ten chaos je potom napříč společností vstupňován. Takže moc děkuji za vaši práci a když to je to víno, tak možná bych na to šíření těchto myšlenek přiťukl. Tak díky zbravi. moc. Díky moc za vaši práci, díky za rozhovory a děkuji také. A díky vám, že jste s námi, budeme rádi za svobodné šíření těchto myšlenek, tohle video ve vašich rukou a můžete ho volně brát, volně šířit, volně s ním pracovat. Díky moc za vaši podporu.